Ahoj, tady Dia z Fotověcí a vítám vás u videa, kde si porovnáme všechny otoční postavce, které máme na e-shopu fotověci.cz. Tak se jdeme na ně mrknout. Takže jako první si představíme našeho Benjamínka v otočných podstavcích. V průměru má 14 cm a udrží až půl kila. Je to ten nejmenší, který máme v prodeji. V balení máme otočný podstavec a napájecí kabel, tak jdeme si to dát do zásuvky a uvidíme, jak se to točí. Takže si kabel zapojíme, nad tím máme tlačítka, který nám uvádí rychlost, který má až 3 rychlosti a směr otáčení. Tenhle otočný podstavec je super v tom, že je mobilní, kvůli tady USB napájení, takže si ho můžeme vzít kamkoliv budeme chtít pomocí třeba powerbanky nabíjet a otáčet všude. Tak jako další tady máme v našem e-shopu označený kódem A32. Je to o trochu větší otočný podstavec, udrží až 8 kg a v průměru má 20 cm. Stejně jako předchozí otočný podstavec, tenhle má 3 stupně otáčení a může se točit do obou směrů. V balení najdeme tedy otočný podstavec a USB kabel, díky kterému je tento podstavec mobilní. Můžeme se ho tedy brát sebou a napojit třeba na powerbanku. Máme na e-shopu dva druhy, a to právě zrcadlový a pak ještě jeden, který místo zrcadla má semiš. A ještě nabízíme v černý a bílý variantě. Takže si můžete vybrat, co budete chtít. Tak jdeme se ho zapojit, ať víme, jak se podstavec otáčí. Tak jak jsme připojili kabel, tak zase můžeme nad tím vidět tlačítka, který označují rychlost otáčení a otáčení na pravou či levou stranu, podle toho, jak budete chtít. O tomto podstavci jsme si řekli vše, tak se jdem podívat na další větší podstavec. Tak máme tady další, o něco větší podstavec, který udrží až 25 kg a má průměr také 25 cm tedy. V balení teďkon najdeme klasický teda podstavec a USB kabel. Tento produkt máme navíc jen díky vám, když jsme dostávali právě na tento produkt spoustu poptávek. Je velice skladný a zároveň výkonný. Tento podstavec má jeden rychlostní stupeň a může se točit do obou stran. To je o tomto podstavci vše, tak se vrhneme na ty, co už udrží i člověka. Tak jako další tady máme tento otočný podstavec, kódem tedy AA28. Tento má 30 cm v průměru a udrží i člověka. Udrží totiž až 100 kg, takže si myslím, že třeba na videa Outfit of the Day nebo na nějaký, jakýkoliv outfitový videa, to je úplně super. Tak si ho jdeme rozbalit. Máme tedy podstavec otočným balením, dále dálkový ovladač a kabel do zásuvky, tak si to jdeme složit. Rychlost otáčení je 20 až 60 sekund za jeden kruh. Ovládání můžete nastavovat pomocí dálkového ovladače. Výkon má až 4 W. To je o tomto podstavci vše a vrhneme se na ten největší, který máme v nabídce jen krátce. Tak se pojďme mrknout. Tak a jako poslední tady máme tohle dělo, který má v průměru 60 cm a udrží až 100 kg. Je to opravdu velký. Jak můžete sami vidět. Tak jdem si ho zapojit a uvidíme, jak se točí. V balení najdete otočný podstavec, dálkové ovládání a kabel do sítě. Tento produkt je vhodný pro natáčení produktu či postav při dělání různých outfitových videí. Ovládá se pomocí dálkového ovladače, má dva směry otáčení, rychlost je 40 až 120 sekund za jedno otočení. To by bylo vše a podíváme se na všechny dohromady. Tady můžeme vidět všechny naše otočné podstavce, dohromady už máme sbírku 5. Na všechno najdete na fotověci.cz, tak se určitě mrkněte podívat. Kdybyste ještě nevěděli nebo se neuměli rozhodnout, jaký přesně potřebujete, tak nám určitě dejte vědět. A u příštího videa se těším.